Zpěvem s kytarou u vsetínského památníku obětem totality začalo v sobotu dopoledne setkání věnované událostem 17. listopadu roku 1939 a 1989. Vzpomínková akce byla letos pořádána v netradičním duchu. Oslavy 17. listopadu jsme chtěli pojmout trochu jako happening, ne jako nějaký pětní akt, takže jsme chtěli skutečně zazpomínat nejenom na studenty z roku 39, ale taky na události roku 89, možná právě v kontextu se současnou situací. Na tomto improvizovaném řečnickém stupínku tak mohl promluvit každý, kdo měl co říci. Vystoupili zde také studenti s autentickými výňatky přepisů událostí listopadu roku 1989. Já teda jako o 17. listopadu vím něco, docela mě to zajímá, není to jenom jeden ze svátků, jeden z dnů volna. Je smutné, že lidi o tom svátku nemají takový, nebo o tom dnu takový přehled, když prostě takové autentické přepisy existují. Tím, že jsem to nezažil, tak vlastně asi je to špatně, ale vlastně stojí to mimo mě, rozumíte? Takže já ten svátek vnímám jako státní svátek. Na akci byl připraven pro všechny účastníky horký čaj. Rozdával se také dobový tisk v podobě těchto rudých rozhledů. Na řečnický stupínek se postavil i vojenský duchovní Roman Lukáš. Každý národ má svou paměť a pokud si tu paměť nebudeme osvěžovat, tak zkrátka budeme zapomínat. Já vím, že to je trošku moralizující, ale asi to nejde jinak. Musíme si to prostě připomínat, i když je to nepříjemné někdy. Závěr sobotního vzpomínkového happeningu ve Vsetíně ke státnímu svátku Dne boje za svobodu a demokracii patřil položení kytic.